Krásné, dobré, nedělní ráno. Já vás zdravím u nového vlogu. Konečně mám nějaký čas něco natočit. V poslední době je to nějaké moc pracovní. Takže už jsem jako si řekla, že tenhle víkend natočím nové video na YouTube. A hlavně z toho důvodu, že jsem sama. Děti jsou s Emčou pryč na víkend. Takže vlastně včerejšek, sobotu jsem využila celou úplně nádherně. Šla jsem rovnou ráno do Prahy, do etapy a psala jsem. Začínám psát novou knížku. Napsala jsem celou první kapitolu včera, takže tam jsem byla zhruba do dvou, pak jsem jela domů. A tady už jsem jenom uklízela a trošinku odpočívala, protože jsem to potřebovala. No a dneska ráno, proto už se vám takhle hlásím v ručníku s turbanem, dneska ráno jsem vstala, v 8 jsem se vykopala a šla jsem na kolo na hodinku, takže teďkon už mám po sprše, umála jsem si vlasy a jdu udělat mou ranní skincare, kvůli tomu vás hlavně tady mám, protože jsem vám to slíbila. Tady už se mi suší věci z kola. A chci vám ukázat ještě teď, co používám na jako sprcháč a na vlasy, šampon a kondicionér. Takže tohle jsem si teď kupovala v DM-ku. A je to prostě normálně jako nějaký sprchový šampon, ale brutálně voní, jako hrozně hezky. A já mám tady ten Brazilian Love Ocean, miluju ho v létě a už jsem ho měla i minulý rok v létě. Takže já když ho vlastně používám, tak fakt jenom v létě, protože mi hrozně připomíná prostě moře, sluníčko a koupačku a tak. Takže já jsem úplně ráda, úplně to na mě teďkon dýchá. Tím, že chci hrozně už na dovolenou. Takže to je sprcháč, no a jako šampon a kondicionér mám tady tu značku Moroccan Oil. Já ji naprosto miluju, strašně hezky mi to voní. Je to taková jako kořeněná vůně, nevím, jak to mám říct. Já už jsem měla přednedávnem, a možná jsem vám to už ukazovala v nějakém vlogu, jsem měla sprcháč a tělový mlíko. A voní to úplně stejně, takže já jsem si říkala, že chci zkusit něco lepšího na vlasy. Když jsem zkoušela Oribe a to mi teda vůbec nesedlo, takže zkouším teď tohle. Zatím jsem spoko, takže tady to je vlastně šampon a tady mám kondicionér. To vypadá takhle hezky společně. Jo, tady bylo to tělové mléko, ale tam už nic není, bohužel. Jo, a ještě, abych nezapomněla, že jsem si teda v DM-ku brala tady to, je to tělový krém, že už žádný nemám. A tady ten má být nějaký anticelulitidní. Nevím, jestli to tak je nebo ne, ale strašně se mi líbil tady ten ananas a zase prostě voní to létem a já teďkon jsem nějak prostě potřebuju to léto cítit všude kolem mě, já to léto úplně miluju. Takže já se jdu ještě natřít a vrhnem se na tu pleť. Tak, doufám, že mi tady to nespadne. Takže jdem přece jenom na tu pleť nejdřív, takže já už mám pokoupeli, takže jsem si jako pleť umyla, ale normálně po ránu používám tady od toho Pericone, je to vitamin C ester rozjasňující čistící gel. Je strašně, strašně příjemný na pleti a hrozně hezky voní, takže ten rozhodně doporučuju. Tady to je malý jako cestovní balení, ale já ho používám na vlastně ráno a večer, když si čistím pleť. A po make-upu večer vlastně nejdřív si make-up dávám dole. Buď tady je ten Elemis, ten používám jako vždycky. Je to pro kolagen cleansing balm. Vypadá takhle, už tam skoro nic nemám. Stačí jenom si to vlastně nanesete na pleť nádherně. Úplně nádherně voní, nanesete si to na pleť, ono to ten make-up jako rozpustí, pak si
navlhčíte prsty, jenom to tam krásně vmasírujete a pak právě umyjete tvář. A to je celý. A dočišťuju pak už jenom právě tady tím od Perikone. Já jsem pak dostala, to vám hned ukážu, že by mi to bylo líto. Já jsem si objednávala na zkoušku tady ten Perikone a vlastně to je něco jak ten Elemis, tak je to čistící balzám. Vypadá vlastně dost podobně. Krásně voní taky a je to z nějakých chia, z chia oleje a vlastně má ty samé vlastnosti jak ten Elemis, takže za mě rozhodně tady ty dva naprosto, naprosto miluju. Tak, takže vyčištěnou pleť, já si to tady musím držet, mi to furt padá. Vyčištěnou pleť máme a teďkon dávám si tady ten tonor. Se to zaostřilo. Je to tak, já vlastně všechno teďkon používám od Perikone, protože je to moje naprosto nejoblíbenější značka a nikdy, já vám přísahám, že nikdy jsem neměla tak dobrou pleť, jak od kdy tohle používám. Takže já si sem nanesu malinko na tamponek, fakt jako málo a hezky si to vetřu do pleti, ať se mi to střebá. Tak, tím ji vlastně i trošinku dočistím. A tak. No a teď, až se to vlastně vpije, tak používám už jenom dvě věci takhle ráno. Já se toho nemám tolik. A je to znova Perikone. A tady to vám doporučuju, kudy chodím. Na Instagramu všude. Je to sérum s vitaminem C. Já jsem nikdy neměla nic lepšího na tu pleť. Ta pleť je úplně vyživená potom, září, je hydratovaná, nemám žádný pupínky. Prostě, já nevím, no. Mně přijde, mě už tolik lidí za poslední, já tu kosmetiku používám od prosince a já vám říkám, že od prosince tolik lidí už mi chválilo pleť, že zatím prostě nemůže být nic jiného, než tady ta značka. No a teďkom počkám, než se mi to vpije a jako poslední používám, teď to tady trošku očistím, protože tam mám to sérum. To hezky vidíte. A to teda naprosto miluji, je tady ta značka Omorovica. Je to maďarská značka. Přímo z lázní. Lázenská značka. A tady ten krém. Hrozně hezky voní, ale má i SPF 30, což já teda doporučuju teďko vlastně celoročně. Já ho nosím celoročně. Mělo by být na té pleti prostě nějaký SPF-ko. Snažte se vybírat kvalitní kosmetiku, aby v tom nebyly vlastně nějaký zbytečný chemikálie a tak. A já teda věřím, že lázeňská kosmetika je prostě přírodní a je fakt dobrá. Takže tomuto já věřím a je to hlavně dobrá obrana i proti pigmentovým skvrnám. A co si budem, mně je 630 a prostě já už jsem to zjistila minulý rok, když jsme byli v Chorvatsku, když jsem normálně se jako opalovala bez klobouku, bez toho, abych si stínila do tváře, že se mi hodně začaly dělat pigmentové skvrny, což úplně nechci. Takže tady to, tady ten krém vás vlastně tak proti tomu taky chrání, což chceme, že jo. Tak.
A je to, já si teďko ještě pročísnu řasy a obočí a vlastně to je všechno. To je všechno, protože já se nebudu líčit jen neděle, já se prostě v neděli doma jako nemám důvod líčit. A nechce se mi, ať si ta pleť taky trošku odpočine. Tak. A je to. A já se teď obleču do domácího a jdu si konečně udělat snídaní. No a večer vám ukážu pak ještě večerní rutinu. Tak ahoj. Já jsem si říkala, že bychom udělali společně i ten make-up. A teď já potřebuji natočit video outfitový. A ono je to prostě lepší, když ten make-up mám. Takže já si ho teď rychle jdu udělat. Ale není to jenom kvůli videu. V 6 dneska má Laurinka zrovna koncert s Fletničkou, takže já už si to takhle jakoby nechám na tváři. Teď si tady všechno vyberu. Já už jsem teda po sprše, po cvičení, už mám nanesený na pleti to sérum a krém. Všechno už je to vpitý. A teď se teda vrhneme na make-up. Já vám to budu všechno ukazovat. Mám tady možná pár novinek. Nevím, kde jsme byli posledně, u čeho jsme skončili. Vyhrnu si rukávy. Já jsem teda dneska byla na darování krve. Takže jsem taková celá rozpíchaná a cítím se tak trošku, jak bych to řekla, slabě. To bude to slovo. Světlo je takový všelijaký a myslím, že dobrý. Já si teda vždycky dávám tohle, ať mi prostě ty vlasy jakoby nepadají, když si dávám make-up. Takže já vždycky začínám tady tou, je to vlastně gel na obočí. Mám to z Anglie, když jsem tam byla minulý rok a přivezla jsem si dvě a tohle už je druhá. A docela se obávám toho, že až ji dopoužívám, co bude, protože nemám momentálně v plánu jet do Anglie, ale asi si to budu muset hold objednat i s vyšším poštovním. Takže já mám to tady, vlastně on je fakt jako krásně fixační ten gel, že i když nemáte udělanou laminaci obočí, tak vám to krásně takhle to obočí jako chytne. Takže já si to nanesu, no a pak je na téhle straně takhle buď takový jakoby kartáček a tady je štětinkovej. A já si to už teď většinou dělám takhle tímhle. Krásně si to vyčešu. Já vím, že ne každý je takhle zastáncem toho vyčesaného obočí, ne každému se to líbí, což je úplně v pořádku, ale mně přijde, že to obočí je hrozně důležitý prvek vlastně tváře, docela ji definuje. A prostě to vyčesané obočí, když je upravené, tak úplně třeba mě ty oči hrozně jakoby rozzáří a vypadá to fakt jako, pro mě osobně to vypadá prostě elegantně a hezky. Takže ještě tady tu stranu. No, já se zkontroluju v zrcadle, protože já to dělám jenom takhle na kameru a já tady nemám zrcadlo. Tak, teďkon, takže tohle odložíme. Ještě mám rád, já u tohohle vlastně asi musím vždycky takhle ještě si to okolí trošinku setřít, protože ten gel
když se mi dostane na kůži a zaschne tam, tak pak mi tam nechytá vlastně, nebo blbě se mi tam nanáší make-up. Tak. No a teď se vrhneme už na make-up. A já, to je teda novinka u mě, já teď používám tady ten od Estée Lauder. Je to Double Wear SPF 10 a jsem s ním naprosto spokojená. Což mě překvapilo mě tady to, že to vlastně se otevře a je to fakt, že si to musíte jako vylít na ruku, což byla pro mě novinka, ale fakt jako stačí málo. Já si dávám takhle zhruba a rozetřu si to po tváři a jsem s ním, používám tady ten štětec od Sephory 6, je to. Absolutně jsem se do něj zamilovala, já jsem ho teda chtěla zkusit už dávno. Občas mají i jakoby slevy přímo tady ta značka, akorát těch odstínů mají milion. A nebyla jsem si jistá, který, takže já jsem si přímo zašla pak do Sephory a konzultovala jsem to s tím make-up artistou přímo na tuhle značku, no a vybrali jsme ten nejlepší make-up pro mě. Tak, tady se mi udělal pupínek samozřejmě. A já jsem si to ještě rozbabrala včera, což je normálka u mě. Jinak ten make-up krásně voní, krásně teda fixuje. Fakt jako, že strašně se přizpůsobí ty pleti a je takovej, já nevím, takovej matnej finish to má. Přijde mi, že krásně kryje a fakt jako by ta pleť je s ním nádherně taková perleťová, já ani nevím, jak to mám říct, ale nádherně sjednotí. Takže rozhodně, protože já jakoby jsem měla vždycky problém s make-upy, že mi nevyhovovala textura a barva a krytí a tak, ale tady ten je fakt jako dobrý. Takže pokud přemýšlíte, on je docela drahý, tak já bych to určitě riskla a šla do toho, protože za mě je absolutně geniální. Tak, máme krásně sjednocenou pleť teďku. Tak, po tomhle si vždycky dávám od MACu tady ten concealer, absolutně netuším v češtině, jak se tomu říká. Já vám to stejně dám všechno do popisku dole, takže tam se prokliknete. Je teda světlejší trošku než ten make-up a já si ho dávám vždycky takhle pod oči, brada, tady ten nos a trošku tady čelo. A ještě tady si ho dám. Ať mi to není tak vidět. Tak. A rozmazávám to. Mám tady ten Beauty Blender a přijde mi na to úplně nejlepší. A vlastně zapracovávám to takhle ťukáním. Takže to ani nerozmazávám, ale právě to vklepu do té pleti. Přijde mi to takový jako lepčejší. Ono se to vlastně s tím make-upem úplně krásně spojí. Tak. Druhé oko. Otevřený balkon, tak je asi trošku průvan. Ještě tady ten. Tak, super. Myslím, že skvělý. Vidíte, ta pleť je úplně. Ono se to zdá, že je to hrozně světlý, protože tady svítí jako
tady svítí to slunce, nebo to světlo, ale jako není to tak, tak až tak světlý. Nevypadám jak smrtka. Tak, další, co používám teďkon, je od Chanelu, tady ten Les Beige. Je to vlastně bronzer. Byl okolo toho hrozný hype a já jsem to vlastně chtěla zkusit a naprosto ho miluju. Taky je dražší, stál asi 1500, ale rozhodně, rozhodně do toho choďte, on vám vydrží strašnou dobu. Já ho mám už rok a furt je jako plnej, takže máte to fakt na dlouho. A používám k tomu, nebo na to, tady ten štětec od Bobbyho Browna, vlastně je to asi štětec, předpokládám, na make-up, protože ona, ta textura je taková make-upová, jako mokrá. Takže to taky jenom takhle v klepu. A nádherně voní, by the way. V klepu a pak si to zapracuju takhle hezky krouživým pohybem. Tak a na druhou stranu. Si ho i takhle z boku na nos. Občas jsem... No, a už začíná mít trošku barvu ta tvář. Tak, to by byl bronzer. A teďkon, tím jak to je všechno mokrý, tak to většinou ještě zafixuju pudrem. Mám tady ten pudr od MACu, ale... Mám tady žádný pudr od MACu, jo? Takže já si tady vybírám tady ty kraje, prostě já než se dostanu do MACu, tak to je strašný. Ale je pravda, že od MACu mám radši, oni mají takový ten transparentní pudr a ten je podle mě úplně boží, ale ten je skoro vždycky prostě vyprodaný. Takže já si to vlastně tady tím pudrem jenom tak jako trošku přepudruju. A to zafixuju vlastně nějak pro mě, pomyslně. Tak. No a teďkon jdeme na kontury. Velmi slabé kontury. Já jako se úplně, pardon, já se úplně nějak extra nelíčím, co se tohohle týče. Já tady mám tady tu paletku, už jste u mě viděli milionkrát, protože prostě mám ji 100 let, přísám bohu. A furt je... úplně, jakože úplně plná. Že já používám tady tu barvu. Štětec je od Revolution a mám ho jenom fakt na kontury. Takže já si to jenom vždycky takhle jako lehce projedu ty lícní kosti. Jenom, aby se jako neřeklo. A pak si dávám ještě trošku tady vlastně po stranách na nos, abych ho trošinku vykonturovala ze spoda. A takhle na ten. Tak. That's it. Na tváře mám znova od MACu, je to blush. Blush Please se jmenuje ten odstín a je fakt hrozně hezký. Je takovej starorůžovej, bych řekla asi. Ano, naprosto ho miluju. Říkám, já se nějak extra jako nelíčím. Tak a teď ho ještě malinko zapracuju. Tak. No a teď se blížíme do finále a to jsou oči. A to mám taky tady tu paletku od MACu. Amber Time 9 se jmenuje. A jsou tam hrozně hezký barvičky.
pro mě prostě takový úplně nude. Takže já si dávám na celý oko tady ten odstín, je to fakt jenom taková béžová. Pak si dávám do koutka tady tu malinko třpitivou a na zbytek vlastně do tady koutek, takže na konec oka si dávám tady tu hnědou. Ona je to hnědá, já vím, že tady vypadá světlejší, ale je. Takže... tady je ta béžová. Do koutka si dám tady tu třpitivou trošku. Tak a na tady tu hnědší. Abych trošku vydefinovala to oko vlastně. No. No, tak aby byly oči. Zakončuju to celý tady tím rozjasňovačem. Tak, teď jsem si vzpomněla. Pětku ze Sephory zase štětec. A to dávám jenom takhle na strany těch líček, brada, tady trošku nos a čelíčko. No. A to je všechno z toho make-upu. Já to mám vždycky jako rychlý a jednoduchý. Já úplně nejsem na ty extra make-upy. Já se vždycky líčím spíš takhle prostě jenom nějak jako přirozeně. Teďkom si přinesu ještě rtěnku. A dokončíme to. A jako rtěnku, já mám tady znova z MACu obě. Je tady tuška na rty Edge to Edge se jmenuje. Je to taková, taky taková starorůžová. A rtěnku mám Daddy's Girl, je to moje absolutně nejoblíbenější rtěnka. Už skoro nemám. Ale prostě pro mě osobně je to nejkrásnější barva a za mě teda mi nejvíc sluší, nebo já ji nejraději nosím a vždycky si ji kupuju, je to taková má to go. No, doufám, že se mi to povede, když tak půjdu vedle k zrcadlu, no na tohle asi půjdu k zrcadlu, protože to tady neudělám. Tak. Konturka je. A teďkom si dám už jenom rtěnku. To je celý make-up, který nosím. Teď akorát si ještě udělám vlasy a můžu jít natáčet. Já vám to možná ukážu ještě takhle víc jako do světla. No. Tak, krásný večer. Mě teď napadlo, že já vlastně se jdu odličovat. Takže vám to můžu rovnou natočit. A tady to je právě... No. Ani nemá víčko. Je to ten Elemis, jak jsem vám říkala, na to odličení. A vlastně funguje to přesně takhle, že si jenom nanesu ten gel úplně všude, kde jsem nalíčená. Tak. Teď si navohčím trochu prsty. A dám si tu trochu vody tam. A vlastně ono se to malinko jakoby napění. A víc se to vstřebá do ty kůže. Takže vlastně pořádně vymydlím tu tvář.
No a teď si vemu, já mám z Demka prostě takovejhle jako tamponek. Ten namočím. Tak a teďkon to budu stírat. Z tváře dolů. Tak. Teďkon takhle a opatrně oči. Že já to mám řasy, tak abych si je nestáhla. Došla mi baterka, takže jsem to musela vyměnit, ale pokračujeme dál. Tak. Si umeju tvář a vyčistím si ještě tady tím čističem, jak jsem si čistila pleť i ráno. Já ho používám takhle dvakrát denně, takže to vlastně setřu ještě, pokud tam něco zůstalo, nějaký make-up, tak ať to vyčistí úplně. Tak. Není na to mít čistou pleť, já to úplně miluju, když sundám večer make-up. Takže mě to hrozně těší vždycky. Tak, já teďkon odložím ten Elemis a teď moje další kroky. Takže já teď používám večer tady ten exfoliační peeling, který se nanese. On se pak jakoby nedává dolů, neumije se, nechá se to prostě působit. A je to vlastně hlavně na hydrataci a na odumřené buňky. A prostě no ještě jakýsi dočištění pleti. Tak, všude mi to kape. Tak, teďko vlastně to mám na pleti a nechává se to úplně zaschnout. A až to zaschne, tak budeme pokračovat dál. Já si to tam takhle trošku masíruju. Nádhera. Tak. Tak, ono to za chviličku uschne. A jako další si právě dávám tady ten toner, který si dávám občas teda i ráno. A tím si ještě tu pokožku tak jako zhydratuju víc. Ale tam úplně jakoby nemusí být, když se to tak vezme. Tak. Ještě cítím tady. Ještě malinko se to vstřebává. Vlastně tady to se taky nechává, teď konce to nechám takhle vstřebat. A pak
pak teda, pak můžou nastat dvě věci. A buď si dám, nepoužívám každý večer, když si ze začátku jsem používala to sérum s tím vitaminem C, jsem používala vždycky ráno a večer. Teďkon ho používám už jenom ráno a na večer si takhle právě vyčistím úplně tu pleť, dám si ten peeling, dám si ten toner a už jenom navrch, když mi tady to zaschne za chviličku, tak právě já už jenom používám tady ten krém. Od Pericone je to vlastně hydratační krém s vůní růže a absolutně po něm ta pleť, jak když si ho nanesu, tak je úplně taková, já ani nevím, jak to mám popsat, ona se úplně jako napije toho krému a je fakt jako strašně šťavnatá a hrozně dobře mi dělá ten krém, takže já si vždycky jako a nádherně, nádherně voní, úplně že mega nádherně. Pokud tady budu mít zase nějaké komentáře a dostanu trošku bídu za to, že se prostě prsty nemá sahat do krému, vím to, myslím, že to hodně z nás ví a nevím, kolik z nás to dodržuje, že nešahá prstama do krému. Ale já to beru tak, že je mám teď úplně čisté ze sprchy, tak snad jako to bude v pohodě. Tak. No, nádhera prostě, úplně ta pleť je nacucnutá, vypnutá, no krásná. A teďkon já už jenom používám, samozřejmě tohle trošku si vyčešu obočí, ať je hezké, tak. No a to je všechno a ještě vám ukážu jednu věc a to je od Pericone, já tohle, já mám od nich už takovouhle rtěnku, kterou naprosto miluju. A oni mi teďkom poslali, mám masné ruce, poslali mi takovýhle jakoby balzám na rty. A co jsem si o tom četla, tak je úplně geniální v tom, že on ty rty vlastně zhydratuje a jakoby kvázi vyplní, to znamená, že když ho budete používat jako pravidelně, tak právě všude, jak máme tady ty jakoby vrásky nebo tak, tak on je vlastně vyhladí a ty rty nacucne a já ho naprosto miluju, je strašně, jako ani nevoní nějak, ale hrozně příjemný na rty a já jsem teda na balzámy na rty úplně ulítla. Tak a to bude všechno, tady to byla moje ranní a večerní rutina, já doufám, že se vám to líbilo, já zase tu kosmetiku zase tak moc nestřídám, hlavně od doby, co používám Pericone, tak jsem docela věrná, protože já ty výsledky na ty pleti úplně brutálně vidím. A pravda je ještě jedna, že piju, nebo takhle dělám si kolagen každý den, když to vyjde. A takže jakoby ta pleť taky může trošku být lepší a díky tomu. No a to bude asi teďko na všechno. Já doufám, že se vám to video líbilo. Já vám určitě dám všechny ty prokliky dolů. Doporučuji docela sledovat Pericone a Made for Skin na Instagramu. Docela často mají nějaký slevy. Třeba 20%, což je vlastně ta kosmetika je trošku dražší, ale já vám přísahám, že se vám vrátí každá koruna, kterou do toho vrazíte. A takže když mají slevy, tak je to docela příjemné, že ušetříte nějakou kačku. Takže já moc děkuji za pozornost a vidíme se u dalšího vlogu. Mějte se hezky. Pa, pa.